Vážení diváci, vítejte u 36. magazínu. Přejeme vám pohodové chvíle při sledování. V sobotu 9. listopadu se v Kulturním domě v Kopřivnici konala jedinečná dvoudenní mezinárodní přehlídka tance, zpěvu a dramatické tvorby dětí a žáků se speciálními potřebami pod názvem Halloweenský motýlek. Tato událost představila veřejnosti sílu a krásu uměleckého vyjádření dětí s handicapem a podpořila jejich začlenění do kulturního života. 27. ročníku se zúčastnilo přibližně 300 talentovaných dětí a žáků s handicapem. Ti přijeli nejen z České republiky, ale také z Francie, Slovenska a Polska. V pátek 8. listopadu se děti nejprve seznámily, byly pro ně připraveno nespočet aktivit, tematické dílny, fotokoutek, kadeřnický salon, příprava nealkonápojů a vše to bylo ukončeno diskotékou. Hlavní část vypukla v sobotu 9. listopadu odpoledne, kdy účastníci dostali prostor na pódiu. Představili širokou škálu vystoupení, která zahrnovala taneční a hudební čísla, dramatická vystoupení s tematickým zaměřením na svátek Halloween. Atmosféra byla plná nadšení a podpory, přičemž publikum ocenilo nejen kreativní nápady, ale také odhodlání a vytrvalost všech vystupujících. Vytrvalý je i moderátor Roman Pastorek. Na motýlí pódium se vrací už 10 let. Tak já, jestli se nepletu, tak jsem prvního motýlka moderoval někdy v roce 2014. No, to bylo, že to taková tradice, že vlastně, když začnou ty největší vánoční schody, tak se tady vždycky potkáme, koukneme se na nová představení, na skvělé děti, na šikovné paní učitelky a už to bylo jako takovou samozřejmost, že většinou ten první víkend listopadu jsem tady v Kopřivnici a jsem tady rád. Smyslem motýlka je podpořit sebevědomí dětí s handicapem a ukázat, že umělecké aktivity jim poskytují možnost vyjádřit své pocity, sny i nadání. Součástí programu není jen tanec a vystoupení na pódiu, ale například i kreativní módní přehlídka. Ta letos pro velkou sledovanost se přemístila do vestibulu Kulturního domu. Marek Lisoněk pak na pódiu převzal cenu za výtvarnou práci nejkrásnějšího motýlka, který byl letos vybrán na festivalový plakát. Motýlek je vlastně taková hezká akce, kdy dáváme na pódiu prostor pro děti, které mají nějaký handicap, někdy větší, někdy menší, ale na druhou stranu právě na nich je vidět, jak úžasné je to, když se do toho prostě zakousnete a snažíte si něco nachystat, máte skvělé učitele, kamarády, tak to nakonec vlastně může vypustit velmi hezký program, který si myslím a doufám v to taky baví všechny diváky, kteří tradičně přicházejí do posledního místa a zaplňují to hlediště tady v Kulturním domě v Kopřivnici, no, takže za mě bezvadná akce. Motýlek posiluje spolupráci mezi školami a organizacemi, které se zaměřují na podporu vzdělávání a kulturních aktivit pro děti se speciálními potřebami. Halloweenský motýlek není jen přehlídka, ale oslava tvořivosti, spolupráce a podpory. Oproti prvnímu ročníku, který vymyslela a s kolektivem v dětském centru v roce 1997 zorganizovala bývalá ředitelka Dagmar Jančálková, se motýlek za 27 let vznesl na tu nejvyšší možnou laťku. Realizace motýlka je rok od roku náročnější, ale stále se daří nacházet nová témata a choreografie, potvrdil za pořádající školu ředitel Marek Poruba. Závěr setkání byl ovšem tradiční. Všichni společně a se slzami v očích si zaspívali píseň Skála. Ta již po dlouhá léta uzavírá celou přehlídku. Poděkování za motýlka si zaslouží jak pedagogičtí pracovníci, tak rodiče i veřejnost. Společně pomohli vytvořit nezapomenutelný zážitek, který v sobě účastníci ponesou ještě dlouho po motýlkovi.